Vítejte u podcastu Medicína srdcem. Dnes s Terezí Zelenkovou, se studentkou všeobecného lékařství. Je mi velikou ctí, že dnes tu mohu přivítat rovnou dva hosty. Primářku oddělení léčebné rehabilitace Fakultní nemocnice Plzeň, paní doktorku Andreu Kunčovou. Dobrý den. Dobrý den, já bych jenom opravila, není to Kunčová, ale Kunšová. To by se manžel strašně zlobil, ale dobrý den a děkuji za pozvání. Tak to se moc omlouvám a děkuji za opravu. A druhým hostem je fyzioterapeut, člen vývojového týmu VR Medical, pan magistr Stanislav Machač. Hezký den. Dobrý den, abych chtěl jenom říct, že moje jméno je v pořádku. Jo. Já moc děkuju taky, ale málem jsem se u toho už zaškobrtla. Jak jsem v úvodu už naznačila, možná už našim posluchačům bude trošičku jasné, o čem bude řeč. Bude řeč o rehabilitaci, o fyzioterapii a hlavně využití virtuální reality právě v tomto oboru. A asi každý už někdy slyšel o virtuální realitě, o těch 3D brýlích a modelech, ale asi spíš v souvislosti třeba s transplantologií nebo s chirurgií. A jak je tomu třeba v té rehabilitaci? Jak se dá vůbec využít virtuální realita právě v tomto oboru? Mm-hmm. My virtuální realitu využíváme na mém oddělení v rámci onemocnění ramenních kloubů. Nyní v letošním roce bychom to chtěli i rozšířit o využití u pacientů po cévních mozkových příhodách a i roztroušených sklerózách u pacientů s neurologickým deficitem, ale samozřejmě ta škála těch onemocněních je větší. A my se snažíme zacílit tu terapii na ovlivnění jak motorických, tak i kognitivních funkcí. Mm-hmm. A vést ty pacienty hlavně jako motivačně k nějakým výsledkům. Mm-hmm. No a jsou potom, protože jste říkala cévní mozková příhoda, to se týká spíš starších pacientů. Je tam nějaké věkové rozmezí, nebo kdo jsou ti vaši pacienti? V podstatě nemáme horní hranici použití virtuální reality, jenom je ta spodní od 8 let. Mm-hmm. U nás teda využíváme virtuální realitu pouze pro dospělé pacienty, na děti se nespecializujeme, ale není neobvyklé, že pacienti jsou 80-tníci. A když se teda na děti nespecializujete, existuje vůbec nějaké využití s dětmi? Dá se, nebo specializují se na to třeba jiná střediska nebo i jiné kliniky? Určitě. To využití u dětí je poměrně široké. Ano, obecně, jak říkala už paní primářka, využití virtuální reality v rehabilitaci je asi tak rozmanité, jako je rehabilitace sama. Mm-hmm. A podobně to platí u těch dětí. Mm-hmm. Například v Jánských Lázních se využívá virtuální realita v rámci rehabilitace u dětí s dětskomozkovou obrnou. Využíváme to u dětí s autismem. Mm-hmm. Pak takové víc speciální věci, jako jsou malí pacienti s parézou brachiálního plexu a podobně. Mm-hmm. Já jsem slyšela, že se dá i virtuální realita využít třeba právě pro léčbu různých psychologických, psychiatrických onemocnění. Já vím, že vy s tím asi úplně nepracujete, není to přímo to gros vašeho oboru, ale máte třeba nějakou spolupráci třeba s psychiatrickou klinikou, nebo víte o tom, že by třeba právě i VR Medical spolupracovalo v tomto ohledu, nebo do budoucna by chtělo třeba s pacienty psychiatrickými? Toto jako není vysloveně naše zaměření. Je pravda, že určitou spolupráci máme s Národním ústavem pro duševní zdraví, ale není to hlavní zaměření ve smyslu léčby pacientů s psychiatrickými diagnózami. Na druhou stranu jako rehabilitace ve virtuální realitě se někdy používá třeba i ve spojitosti s léčbou, s úpravou fobií. Můžete si představit, že máte třeba pavouka, který se vám postupně jako zvětšuje. To je takový asi nejjednodušší, jako nejprimitivnější příklad, ale podobně fobie z výšky a podobně. A pak už tam závisí na šikovnosti toho terapeuta, v tomto případě psychoterapeuta, jak dokáže s tím pacientem dobře pracovat, třeba v rámci nějaké kognitivně behaviorální terapie. Ale to opravdu není to naše hlavní gros, to naše hlavní zaměření. Jak jste zmínil právě ten autismus, tak mně to přijde strašně fajn pro ty děti, protože když si vezmete, tak někteří mají třeba strach jít do obchodu, nakoupit si tam a teď najednou, když můžou být
nějaký té svý jakoby virtuální hře vyzkoušet si to, dát si ty věci do košíku, že to třeba můžou líp zvládat. A v tomhletom ohledu se mi to trošičku víc propojuje, nejenom jakoby s tou fyzioterapií jako takovou, ale že to může mít právě úplně neuvěřitelné množství dalších možností, jak a dál to rozvíjet a podobně. Určitě ano, tak u těch dětí s autismem my tam máme jednu speciální aplikaci, což je v podstatě taková obdoba, možná znáte nizozemský koncept Snowzealand. Místnost Snowzealand, to jsou takové místnosti, kde pacient si může v podstatě různě hrát, objevovat, měnit světla, měnit zvuky. Jsou tam někdy využívány haptické věmy a podobně. A my máme obdobu toho Snowzealandu v rámci aplikace virtuální realitě. Vy si to představte tak, že ten malý pacient s autismem má na sobě teď ten headset, ocitne se v jiném prostředí, ve kterém si dokáže tam nastavovat barvu světel, intenzitu světel, dokáže tam objevovat různé předměty, dokáže tam objevovat, jaké předměty mají zvláštní zvuky a podobně. A dokáže si vlastně v rámci toho pocitu svého vlastního bezpečí tu místnost i upravit tak, jak potřebuje. A tam si myslím, že ty výsledky jsou opravdu dobré. No ale asi jako každá terapie, tak předpokládám, že i virtuální realita má své kontraindikace. Tak které jsou takové, se kterými vy se setkáváte třeba? V podstatě dá se říct, že absolutní kontraindikací je epilepsie, ale jinak mezi ty relativní jsou to veškeré akutní stavy. Ve smyslu nějakých zánětlivých, CMP, nějaké kardiální dekompenzace a podobně, nebo kdo má třeba nějaké závažné onemocnění očí, tak také ne, ale ty běžné nemoci, které postihují naší populaci, jsou ideálními adepty na využití virtuální reality. Tam je akorát eventuálně nějaké jako nežádoucí věmy po virtuální realitě, kdy může dojít k nějaké přechodné nevolnosti, bolestem hlavy nebo nějaké únavě, ale my veškeré pacienty, které indikujeme na tu virtuální realitu, tak to s nima důsledně probíráme, veškeré ty možnosti a vždycky je tam přítomen u nás fyzioterapeut nebo ergoterapeut, který zasáhne, když pacient pocítí nějakou nevolnost. Ale musím říct, že zatím u našich pacientů se to nikdy nestalo. Všichni jsou spokojení. Ano, nadmíru. To je dobře. No a je potom potřeba nějaký vyloženě vstupní pohovor nebo vyšetření předtím, než se indikuje právě terapie virtuální realitou? Určitě je, protože my potřebujeme zjistit vůbec, s jakou diagnózou ten pacient přichází, jestli splňuje teda ty kritéria, jestli vůbec s tím sám souhlasí, protože nenutíme to. U nás to bereme jako doplněk té základní léčby standardní a je to i časově samozřejmě náročné, je to pro toho pacienta, který u nás místo třeba hodiny stráví 1,5 hodiny. No a tam je velká paleta věcí a aktivit, které si mohou pacienti vyzkoušet, které třeba například mají nejraději, nebo co všechno nabízíte, jaké hry a podobně. Tam bych řekla, že to závisí na pohlaví pacientů. Muži, aspoň teda naši pacienti, mají nejradši lovení rybaření, ryb. Jo, ale v realitě asi moc ne. No, já si myslím, že vzhledem třeba k nějakým poruchám, ať už té mobility nebo nějakým onemocněním, nedokážou se dostat opravdu na ten rybolov, takže jsou rádi za to vyzkoušení, s čímž zase ženská populace moc nesouhlasí a těm se líbí jiné aktivity. Já osobně miluju tady opory s balonkama, ty se mi hodně líbí a vlastně Standa je jedním z těch tvůrců, který s tím přišli a dotáhli to do super dokonalosti, takže záleží to na věku, na to, co opravdu ty pacienti dělají a na tom pohlaví. A když už jsme teda u toho rybolovu, tak to funguje teda tak, že mají nějaké senzory na rukou? A nebo jakým způsobem teda loví? Já myslela, že i jako trénují teda tu ruku. V podstatě to naše technické řešení je úmyslně tak jednoduché, jak jenom může být. To znamená, že my se snažíme a nepoužíváme senzory.
v rámci toho, které normálně jsou dostupné v rámci toho headsetu, ale zároveň ten headset, rozumím, to jsou ty brýle, které si pacient jako na sebe nasadí. Mají kolem sebe řadu vlastně kamerek, které snímají ruce a které dokážou vlastně ty ruce dokážou vymodelovat a dosadit do toho vlastního prostředí. Takže pacient ovládá to prostředí té virtuální reality pomocí vlastních rukou, velmi přirozeně, velmi spontánně, nemusí se to učit, nepotřebuje k tomu žádné ovladače mít rukou a díky tomu je to vlastně tak přirozené, pak je to jednoduché například pro seniory, starší a podobně. A když jste se ptala na to rybaření, tak tam v podstatě nastaví ruku, buď chytne tu udici, myslím, že tam byly dva režimy, kdy vlastně hýbal s tu ruku a ta udici byla vlastně přifixovaná k té ruce, nebo ji stoveně jako chytne za rukojte toho prutu a loví si. No já jsem si to právě představovala možná teda špatně jako takové ty hry, co jsou na televizi, jak máte, já nevím teďka, kdo to vyrábí, jestli nemůžu vzpomenout na ten název, ale jak mají vyloženě ovladače ty lidi a hrajou ten tenis a takhle, že jsem si to představovala trošku. Nintendo, PlayStation a všechny tyhle jsou možnosti. Samozřejmě ten headset dává možnost i těch ovladačů ručních, ale my je vůbec nevyužíváme, protože ty programy jsou nastavený právě na co nejjednodušší využití u těch pacientů. A také to, že když například u pacientů, řeknu, po cévní mozkové příhodě chceme trénovat a v podstatě chceme vycvičit ty ADL, to znamená takové ty běžné denní činnosti, tak při těch běžných denních činnostech taky nemáme v rukou ovladače a chceme být vlastně co nejpřirozenější, tak tam se to i nejvíc hodí. A zároveň ten headset celou dobu, ten systém celou dobu i hodnotí například rozsahy těch prstů a podobně, takže tam by bylo i kontraproduktivní mít v ruce ovladače, když bychom chtěli hodnotit něco, co má být pak použitelné do toho běžného života. A ještě doplním, že mnohdy, když už mluvíme o cévních mozkových příhodách nebo i jiných neurologických diagnózách, tak vlastně ten pohyb je minimální a třeba kolikrát ani nedokáží udržet ten předmět, anebo naopak udělat pohyb horní končetinou, ať už akrálně nebo v jiných segmentech. Takže i díky tomu vlastně, že nejsme nuceni využívat ty ovladače, tak můžeme tu terapii více cílit. To jste mi možná teďka odpověděla na otázku, jestli není lepší využívat normální předměty a dát jim ten prut do ruky, ať si to zkouší sami, že oni by ho možná třeba ani neudrželi. To je jedna věc, že nějaký handicap zřejmě pacienti mají a zase v tom našem nemocničním prostředí nelze vždycky rybařit nebo zajistit veškeré ty prostředí, ve kterých my vlastně v rámci té virtuální reality simulujeme ty činnosti. A těch prostředí je v podstatě mnoho. Těch může být až třeba několik desítek v této chvíli. A není možné to všechno přenést do té nemocnice. Takže i to je vlastně toto motivační, že ti pacienti se dostávají do různých typů prostředí. Vlastně jsou to interiéry, jsou to exteriéry. Může to být například kuchyně, pacient si tam bez toho rizika, že by mu spadly nějaký skleničky, tak se tam už snaží například rovnat skleničky do kredence a zkouší si to tak, že sedí na tom nemocničním lehátku a v podstatě je to velmi motivační pro toho pacienta, než když by byl mezi těmi 4 stěnami. Určitě. No právě mě napadá, že vlastně dřív, než byla nějaká virtuální realita, tak se to možná dělalo tím stylem, že si vzali třeba pěnový míček a zkoušeli si jakoby na nějakým lehkém předmětu tenhle ten grif, třeba tenhle ten pohyb, rovnání skleníček, tak místo toho rovnání třeba míčku do poličky. Ale asi to teda, předpokládám, ty pacienty baví mnohem víc s tou virtuální realitou. No ano, hlavně zajímavé, to nejde proti sobě. To není tak, že jsme teď opustili ty klasické terapie s těmi míčky, s těmi reálnými předměty, ale prostě se snažíme využít přidané hodnoty této metody, ale samozřejmě ti pacienti pořád mohou docházet na klasickou ergoterapii, mohou a mají provádět klasickou fyzioterapii. A byla by chyba, když by prováděli jenom rehabilitaci ve virtuální realitě a neměli jinou terapii, tak to samozřejmě není. Je to něco, prostě to zvýšení toho spektra té léčby. No já jsem podle vašich videí a fotografií viděla, že se vlastně zaměřujete na horní končetiny
vždycky jsem viděla právě takový to spojování těch hvězd, nebo koukala jsem na nějaké aplikace, které třeba využíváte. Takže všechno to je jako co se týče horních končetin. A co ty dolní končetiny? Dá se to taky nějakým způsobem využít? Do budoucna třeba? Uvidíme do budoucna, technologie jdou hodně dopředu, nicméně v současnosti nemáme, já teda nejsem žádným technikem, ale nicméně na dolní končetiny to nevyužíváme v pravém slova smyslu na cvičení hybnosti, protože tam prostě ty senzory nějakým způsobem nejsou schopny jako zaznamenat ten pohyb. Ale v druhé linii v podstatě využíváme dolní končetiny ve smyslu stoje, nějaké rovnováhy, nácviku a podobně. Si představte, že ty kamerky na tom headsetu jakoby nevidí ty dolní končetiny, takže ona je možné ty končetiny nějakým způsobem modelovat, ne tak přesným jako ty horní končetiny. Je možné s nimi pracovat, ale to hlavní zaměření v této chvíli na ty horní končetiny. Když bychom chtěli přesně vlastně mapovat pohyb, rychlost, rytmicitu dolních končetin, tak bychom potřebovali ještě přídatné senzory, což dělá tu terapii trošku už jenom trošku technicky náročnějším, ale zkušenosti jsou takové, že jakmile nějaká metoda v té terapii je už trošku náročnější technicky, tak už polovina terapeutů to radši nedělá. No tak asi se cílí nejenom na ten rozsah toho pohybu, ale pak i na tu kvalitu, že jo? Aby byl ten pohyb provedený kvalitně a možná třeba ani ty dolní končetiny by to třeba tolik nezaznamenalo, že možná třeba rozsah ano, ale ne úplně tu kvalitu toho pohybu. To tak je, no. A pořád si představte to, že u naprosté většiny těch terapií pořád je ten terapeut, který může tomu pacientovi dávat ty instrukce navíc, který může hlídat končetiny, který může tu terapii ještě jakoby zpestřit a dochází tam i takovému vlastně zajímavému fenoménu, který se netýká jenom dolních končetin, ale vy si představte, že máte třeba vertebrogenního pacienta, který teď s pomocí virtuální reality se učí, jak správně dýchat, jak učíme na terapii, to brániční dýchání, jak učíme napřímit páteř a podobně. A teď kolem něho chodí vlastně, ten pacient stojí, kolem něho chodí ten terapeut a vlastně taktilně mu upravuje, mu třeba trošku vytáhne krční páteř, upraví mu pozici hrudníků, dá mu nějaké taktilní stimuly na postraní trub, kam má dýchat. A to je něco, čeho vlastně nedosáhnete při té klasické terapii, to, že byste měla někoho neviditelného kolem sebe, kdyby vás vlastně takhle korigoval. A výhoda v tom je, že do toho podvědomí přichází trošku jiným způsobem a trošku jiným způsobem si to ten pacient zafixuje. Takže to je taky jedna z přidaných hodnot té virtuální reality a to se týká i těch dolních končetin, které je možné tím způsobem taky korigovat. No a když se ještě teda vrátíme k tomu, jak to teda celé probíhá, tak během té terapie, během nějaké té hry nebo aplikace, tak je tam teda nějaký hlasový, já nevím, jak to je, terapeut v tom headsetu. Průvodce, který teda říká, jak by se to správně mělo dělat a zároveň je tam teda ještě opravdový reálný terapeut, který na to dohlíží. Je tam vlastně hlasový průvodce, kterého využíváme, který na začátku vysvětlí, co má ten pacient dělat. A v průběhu už té terapie už do toho nezasahuje, ale od toho tam potom jsou ty terapeuti, kteří, když si neví rady, tak můžou navést a vlastně my máme streamování, kdy vidíme přesně, co ten pacient dělá a ten terapeut dokáže ho navést hlasově, co teda se má vykonat nebo co dělá chybně a tak dále. Já jsem si právě říkala, jestli ten reálný terapeut má taky brýle teda, aby viděl to, co vidí ten pacient, takže nemá. Ne, má to na tabletu a vidí. A potom to zpětně hodnotíte teda úspěšnost třeba vykonání těch pohybů. Podle toho, co je zrovna potřeba. No. Všechno se zaznamenává, takže k těm datům se můžeme i zpětně vrátit. A záleží, co chceme hodnotit. Jestli úspěšnost těch jednotlivých jako programů. Kolik ryb vylovil. Přesně tak, za jaký časový horizont třeba dokončil ten úkol, kolik hvězdiček a dalších jakoby úkolů, co tam jsou. To nejsou jenom tyhle ty dvě. A těch programů podle mě je už kolem 40, nebo možná se pletu. Tak, nějak tak, no. Takže je jich velké množství poměrně. A
také ta obtížnost se může nastavit a zároveň i ten terapeut hlídá kvalitu toho provedení. Ale ten systém dokáže exaktně hodnotit kvantitu pohybu, což jako souvisí, ale víme, že ta kvalita je trošku ještě o něčem jiném. Ale ten systém standardně v podstatě při každé té aplikaci hodnotí rozsahy pohybu končetin, polohu hlavy v prostoru. Může hodnotit, jestli není nakloněná krční páteř, jaká je tam rytmicita, jaké jsou rozsahy v rámci třeba jemné motoriky. Může hodnotit unavitelnost, to znamená podívá se na to, jaké jsou rozsahy na začátku, na konci toho cvičení a podobně. A pak už v podstatě záleží na tom konkrétním terapeutovi, co u toho konkrétního pacienta považuje za důležité, zásadní a na ta data se může podívat. A potom teda i vidět progres, že jo, asi vidět v čase. Progres, no. Můžete si představit zase, když se ještě zůstanou u těch pacientů po cévní mozkové příhodě, tak když máte třeba pacienta s Neglect syndromem, tak se můžete podívat, do jaké míry pracuje třeba v té levé polovině prostoru, kde oni mají problém, že často vlastně pracují v té pravé polovině prostoru. No a jak to vnímají právě samotní pacienti? Jsou třeba pacienti, kteří vyloženě do toho nechtějí? Já musím říct, že když už mi někdo odmítl do této terapie vstoupit, tak to byli pacienti, kteří měli nároky časové a z časových důvodů do toho nešli, jinak nikdo se neobával ničeho. A jak dlouho teda trvá taková jedna lekce třeba? V podstatě ty brýle u nás mají pacienti maximálně 25 minut na očích, kdy počítáme prostě s půlhodinovou terapií. A potom je teda ještě nějaký výstup z toho, že to probírá s terapeutem? Ono nejedná se pouze o cvičení s virtuální realitou, ale vždycky je tam právě ten základní klasická fyzioterapie, která většinou předchází té virtuální terapii. Takže oni už jsou nějakým způsobem zainstruováni a po sérii, po jednom cyklu potom jdou na kontrolu, kdy my si k tomu řekneme z jeho strany a z naší strany nějaké pokroky a postupy. Abych se možná ještě rád vyjádřil k jednomu mýtusu. No, mýtu? Mýtu, ale to je ještě něco jiného. K tomu si vyjadřovat nebudu. Ale chtěl bych se vyjádřit k seniorům, protože někdy se má obecně za to, že seniori, tím, že to je starší generace, někdy se řekne méně technologická generace. Naše zkušenosti vlastně ukazují opak. No, tím, že ta práce i v tom virtuálním prostředí, tím, že nepoužíváme ovladače, tak je velmi intuitivní, přirozená, automatická, spontánní, tak ti seniori na to reagují velmi dobře. A zvlášť, když jsme třeba pracovali s nějakými seniory v domovech seniorů, tak i pro ně to bylo takové zpestření, že skoro bych řekl, že byli nadšení většinou. Určitě. Naopak bych řekla, že ty mladší se na to těší a mnohdy jsou jako, nechci říct, že úplně zklamáni, ale oni jak už mají tu zkušenost s jinou jako technologií těch virtuálních her, a vůbec počítačových her, tak mnohdy od toho očekávají víc než ty seniori. Ty seniori potom chodí za vnoučaty a říkají vnoučatům, a já jsem dneska cvičila virtuální realitě. Ano, opravdu jsou velmi nadšení z toho a jdou do toho. No je pravda, teda já jsem na medicíně 6. rokem a ještě rok předtím jsem studovala právě fyzioterapii. Byla jsem na praxi v děčínské nemocnici a tam byl asi nějaký prapůvodní vznik virtuální reality, protože já už si tam pamatuju, to je 7 let zpátky, že něco podobného tam dělali. Že seděli na židlích a něco tam takhle rukama spojovali, ale moc si nejsem jako jistá, jestli to bylo jako, jestli to snímal pak ten počítač, nebo pak jestli to kreslili na počítači, ale hodně podobný to bylo to, co jako popisujete. To je hodně zajímavé, já jsem z Děčína, ale s tím to nemám nic společného. Vy jste z Děčína? No, vy jste taky z Děčína. To je krásné přiznání v podcastu, ano. Ano, já jsem taky z Děčína. Výborně. Výborně. Tak si pak pojďme něco o Děčíně, ale docela jste mě s tímto překvapila, protože já to vůbec nevím, že tam něco takového probíhá. Ale asi to nebyla jako virtuální realita, ale velká snaha o to, aby pacienti, právě seniori, byli zapojeni taky do těch technologií a trénování pohybu na počítačích a tak. Tak to je vidět, že Děčín je město netušených možností už před 7 lety a kde to všechno začalo vlastně, takže ne v Plzni. Ne, nejste tady takový průkopníci. Tam na severu možná, tam jo.
Ne, tak to je samozřejmě s nadsázkou myšlený, no tak to je hezký, tak to jste mě pobavil. No a dá se vůbec využít virtuální realita potom ve skupinových terapiích? Nebo je to jenom individuální? Určitě dá, my teda zatím nevyužíváme skupinové terapie, ale určitě je ten prostor na to. Neřekla bych úplně nějak velké skupiny. Myslím si, že jsme se tak shodli, že ty 4 pacienti by byly asi ideální, protože už jste tady mluvila o té kvalitě provedení těch pohybů. A z praxe více jak 4, maximálně 5 klientů nemůžete obejít tak, aby jste zajistila do určité míry tu kvalitu toho provedení pohybu. Takže ano, je tady asi možná budoucnost nějakých skupinových cvičení, ale je to zase v závislosti i na prostorech a na té korekci tím terapeutem. A to je potom teda nějaká i skupinová hra nebo aplikace, ve které jsou zapojeni všichni a všichni vidí teda jeden obraz. Teď to tak není, že by spolu interagovali. Ne. Jo, technicky to je samozřejmě možné, ale teď to tak nastaveno není. Teď vlastně si cvičí každý sám za sebe a ten terapeut je tam k dispozici, aby jakoby korigoval a pak může to být i časově efektivnější. No. Jo, sice jako do určité míry je to takzvaná ta gamifikace. Ano, děkuju. Aha, to nevím ale vůbec, co znamená. Jako udělat z toho hru v podstatě. Jo, tak jo. Zjednodušit to do té hry, ale je tady zacíleno na tu individualitu toho cvičení nebo té terapie, takže uvidíme časem. No a můžou si třeba pacienti půjčit od vás ty brýle domů a doma si to trénovat? V tuto chvíli to tak není. V tuto chvíli vlastně s tím řešením pracují hlavně jako větší instituce, firmy, větší zdravotnické zařízení, ale postupně moje přesvědčení takové, že to bude směřovat k tomu individuálnímu použití doma. Kolik to vůbec časem stojí? Takový jedno zařízení. Headset není tak drahý, to je pár desítek, nebo... Ještě méně headset v podstatě stojí, to je podobně jako mobilní telefon, 12 000 třeba. Na Alze. Jo, to pořízení headsetu není až takové dramatické, ale to know-how samozřejmě nevím, nakolik si cení. Já taky nedokážu říct konkrétní částku, to je v podstatě pak na vyjednání, jako o konkrétních podmínkách, nevím, s fakultní nemocnicí nebo podobně. To není tak, že by tam byl vystaveně ceník v tuto chvíli. No spíš právě jako jestli to je teda nějaká jako aplikace, kterou, jako to je třeba na cyklistických trenažérech dneska velmi oblíbená věc. Koupí se domů lidi trenažér, ale pak si musí koupit tu aplikaci, kterou si už pustí, já nevím, na tom tabletu, počítači. Tak možná k tomu můžeme trošku vzdáleně přirovnat, tím, že se kupuje licence na určitý čas. Jo. No a vůbec, když jsme probírali už, jak to vnímají pacienti, tak jak to vnímají ti terapeuti? Nenadávají třeba, že jim tady virtuální realita bere jejich práci? Tak možná, že někteří terapeuti zpočátku byli více skeptičtí, ale na druhou stranu asi nenajdete, nebo já neznám terapeuta, který by si stěžoval na to, že má málo práce. To řešení nemá nahradit terapeuty, má to být doplněk, má to být podpora té terapie, která už běží. A má to i přinést nějakou třeba větší efektivitu třeba do těch nemocnic, s tím, že ten pacient, když zůstane u toho modelu pacienta po celé mozkové příhodě, má třeba předanou terapii navíc, nebo v rámci toho, když tam je skupinka, která si cvičí, tak tam ti pacienti v té skupině mají nějakou terapii navíc, kterou by třeba neměli. Setkal jsem se s terapeuty, kteří jsou více konzervativní, kteří byli více skeptičtí ze začátku, ale v podstatě ve všech těch případech ta skepse se nějak rozpustila časem. Andreo, jestli máš. Jo, úplně přesně, jak to říkáš. Ono je potom docela zajímavý vidět a hlavně slyšet od těch pacientů při té aplikaci nebo při tom využití virtuální reality, kam oni se posunou, jak v pohybu, tak opravdu je ten práh bolesti taky jinak posazený. Oni, když nevidí opravdu tu svoji končetinu, když to teďka stáhnu na tu horní končetinu a vidí to jenom v rámci toho virtuálního světa, tak oni se dostanou, dobře, ta kvalita provedení není úplně třeba tak dobrá,
ale dostanou se rozhodně dál, i co se týká hranice té bolesti i rozsahu pohybu. A myslím si, že to mnohé právě ty skeptičtější kolegy dostalo do té části, že vlastně k tomu si otevřeli tu cestu. To je zajímavý. No a jak je na tom potom virtuální realita v budoucnu? Jak vidíte, kam až může sahat právě v rámci fyzioterapie? No, osobně tam tuším víc cest. Jedna z cest asi bude taková, že virtuální realita, respektive rehabilitace s využitím virtuální reality bude víc využívat ještě biofeedbacku, že si můžete představit třeba EEG, EMG, různé druhy biofeedbacku. Myslím si, že tam bude i širší využití technologie, která dneska už v podstatě je dostupná, a to je technologie, která v tom headsetu využívá eye tracking, to znamená, že ten headset přesně ví vlastně, kam se díváme, jaké jsou pohyby očí, což tak teoreticky se dá využít v nějakém hodnocení, diagnostice pacientů, třeba i například vestibulární pacienti, a dívat se na to, v jaké pozici u nich vznikne jaký nystagmus, jakým směrem například, a to je takový feedback pro tu terapii. A celkově to hodnocení a ta diagnostika těch pacientů s tím headsetem může být zajímavá. My třeba teď máme už rozjetý několik měsíců projekt, kde máme téměř 100 pacientů změřených v domovech seniorů a snažíme se vyhodnocovat jejich balanční schopnosti, stabilitu chůze, stabilitu stoje a vyhodnocovat riziko budoucího pádu. Takže to může být taky budoucnost. Já zase za sebe vidím mimo tohle ten směr i právě tu domácí péči. Já jsem i k tomu ze začátku tak jako už přistupovala, že by se mi to líbilo protnout tu ambulantní nebo hospitalizační sféru s tou domácí péčí, protože já nevím, jak kolega vnímá pacienty nebo svou škálu pacientů, ale mnohdy pacienti jsou leniví, když to řeknu otevřeně, spíše chodí na tu terapii jako pasivní článek a chybí tam ta aktivní složka. A doma už vůbec necvičí. A doma už necvičí, ačkoliv nám to samozřejmě jako odkejvají, že ano, my to samozřejmě mnohdy rozklíčujeme, ale tohle to je do určité míry tak velká motivace a zároveň i kontrola naše, že opravdu to prováděli, ať už je to cvičení jakékoliv, tak tohle to se mi líbí i na takovéto domácí využití. Je pravda, že jsme možná vlastně nezdůraznili ty největší přidané hodnoty, jako té virtuální reality. Jo? To je právě ta motivace, kdy ten pacient to bere jako něco, co ho prostě baví. A zároveň je tam taky velmi zajímavý fenomén, který už je zmapovaný ve více studiích, a to je vlastně relativní běh času, kde ten pacient subjektivně ten čas v té virtuální realitě vnímá tak, že je mnohem kratší, než ve skutečnosti je, takže to cvičení potom je vlastně delší, než se zdá tomu pacientovi. A to je takový vlastně nepřímý důkaz toho, že je to v podstatě baví. Jako když prostě jste na kafi s člověkem, který vám je příjemný, tak ten čas taky plyne prostě rychleji. No. A ještě možná bych k tomu dodala, že ti pacienti, kteří jedou tuhletu terapii, tak oni soutěží sami se sebou a vždycky ví, v jaké třeba linii skončili posledně a tu chtějí překonat. Zatímco když cvičí pouze s tím v uvozovkách fyzioterapeutem, ergoterapeutem, tak oni nedokážou zhodnotit tu míru té pohyblivé složky nebo toho, co docílili posledně. Oni třeba dokážou zhodnotit, že teď mě to třeba bolí až ve vyšší pozici, ale přece jenom tady už je jasně dáno, kam dosáhli, co zvládli a to je posouvá a motivuje dál. Určitě. No já jsem právě aspoň teda, co od vás slyším, tak to na mě působí tak, že virtuální realita ve fyzioterapii je prostě skvělá a minimálně do budoucna bude a vidíte v ní ten potenciál, ale třeba, když jsem se dívala na využití virtuální reality jinde v oblastech medicíny, ať už to byla třeba kardiochirurgie, kde se taky snaží v IKEMu nějakým způsobem to využít. Je to boom, je to obrovský prostě pacient, který řekne, no, byl jsem operovaný s virtuální realitou, tak je to najednou takový jako hezký si to poslouchá. Ale sami ty chirurgové potom řekli, no, ale není to ono.
stejně tam ten chirurg musí být a stejně jsou důležitější ruce toho chirurga. A ve výsledku ta léčba nebo ta operace byla delší a ani to není tak kvalitní, že z toho mají smíšený pocity. Ale z vás vidím, že prostě v té fyzioterapii to má jenom benefit. Ono je důležité si asi opravdu říct, že vůbec nechceme nahradit fyzioterapeuty, ergoterapeuty a všichni, co prostě pracujeme v té rehabilitaci, protože o těch rukou to je. To bezesporu. Bereme to opravdu jako doplník té terapie. Nenahrazuje nás to. A tak jsme si to, asi bych řekla, nastavili všichni a proto vidíme ty benefity. A jak je na tom vůbec VR Medical ve světové konkurenci? Já bych řekl, že jako celkem obstojně. No. Když ještě zůstanu u jako české konkurence, tak v podstatě to řešení VR Medical je jediný certifikovaný prostředek využívající virtuální realitu, certifikovaný ve smyslu toho, že to je zdravotnický prostředek. Co se týká světa, tak my průběžně si děláme určité jako rešerše, díváme se na to, jak jsme na tom v konkurencí ve světě, jak jsou na tom ostatní startupy a řekl bych, že velmi, velmi obstojně a asi trošku jako neskromně můžu říct, že se tady povedlo v Plzni, obecně v České republice se VR Medical povedlo dát dohromady výborné inženýry a i schopné lidi z té klinické praxe a ten tým jako takový, tak jak je postavený, tak jako velmi silný. A to si myslím, že je poměrně unikátní i ve světě a souvisí to i s tím, že u nás jsou výborní inženýři v České republice a i ti terapeuti a i ta fyzioterapie prostě tady má tradici možná jako málo kde. Tak se z toho povedlo udělat hezké řešení. A už spolupracujete třeba i se zahraničními firmami nějakými nebo klinikami? Jsou tam rozjeté spolupráce, je tam rozjetá spolupráce v Líbeku na onkologii, připravuje se dokonce spolupráce, jestli to můžu říct, se sítí oxfordských nemocnic a je toho trochu víc a to uvidíme, jak to všechno poběží. To je krásný, tak budu moc držet palce. No, my jsme probrali už tady virtuální realitu, ale vlastně já jsem vůbec nepředstavila pořádně vás jakožto lidi, jakožto primářku a úspěšného fyzioterapeuta. Takže možná, jestli byste o sobě něco víc řekli, jak jste se třeba dostali k tomu, co právě děláte. Já dám slovo žena první. No, můj příběh není tak přímočarý. Já jsem včera shodou okolností večer jsem si teda bohužel poprvé pustila vaše podcasty, abych věděla, jak jsou vedeny, ale a když tam kolegové, na které jsem si pouštěla, říkali, jak už snad od plenek věděli, že budou lékaři, tak takový příběh já teda nemám. Já jsem v podstatě do poslední chvíle vůbec nevěděla, že bych chtěla na medicínu. Já jsem tu škálu měla opravdu velkou a v podstatě jsem vyzkoušela všechny vysoké školy, které snad se otevíraly v mém roce. A zkrátím to, nakonec teda jsem se rozhodla pro lékařskou fakultu tady v Plzni a i celou fakultu vlastně jsem vyšla, mimochodem krásné studium, na to já velmi ráda vzpomínám. A vyšla jsem a nevěděla jsem vůbec, co chci dělat. Opravdu mi to celé studium nedalo nějaké zaměření, nebo aspoň já jsem si ho teda nenašla. A v podstatě jsem vycházela z vysoké školy pouze s tím, že nechci dělat internu. A protože jsem si myslela v té době, že jsem manuálně zručná, tak jsem si říkala, že bych chtěla dělat něco, kde se dělá nějaká menší chirurgie, tak eventuálně, nebo nějaké, jako, kde opravdu trošičku ty ruce použijou, tak jsem se šla ptát na různé obory, ale nikde v mém teda promočním ročníku nebylo místo, jedině na té interně, takže jsem šla původně tedy na internu, ale než jsem tam měla nastoupit, tak se náhodou objevilo volné místo na rehabilitaci v bývalé vojenské nemocnici. A ačkoliv jsem o rehabilitaci vůbec nic nevěděla jako medic,
tak jsem si řekla, že je mi to určitě, jako dříve jsem více sportovala, bližší téma než ta interna. Tím nechci nějak ponížit internu, ale prostě můj obor to není. Takže jsem šla na tu rehabilitaci, tam jsem se chvilku hledala, ale pak jsem se našla, už jsem zůstala, našla jsem si tam opravdu ty hezké věci na té rehabilitaci a už jsem nekonvertovala k jinému oboru. Můžu se ještě teda zeptat pro naše posluchače, který by třeba chtěli jít cestou rehabilitačního lékaře, tak jaká je teda ta cesta? Nastoupí se rovnou na kliniku rehabilitace nebo oddělení rehabilitace, nebo právě třeba si musí udělat kmenovou zkoušku v jiném oboru? Ono dříve to byla vlastně nadstavba, kdy jste musela mít atestaci z jiného oboru, ale teď už x let to funguje jako samostatný obor a máme kmeny. Interní, chirurgický, ortopedický, dětský a v podstatě, protože sice to vypadá, že rehabilitáků je hodně, ale není jich zase tolik, ale míst je málo, bych řekla. Takže pokud někteří z kolegů o tom zvažují, dát se na tuhletu linii rehabilitačního lékaře, tak doporučuji, pokud nebude hned někde místo na rehabilitaci přímo, tak nezoufat, jít po nějakém tom kmeni, dodělat si kmen a pak přejít. Jde to. A pak teda atestace je už rovnou čistě z rehabilitace, ano, a fyzikální medicíny. Skvělý. No a jak je to u vás? Ty. Moje cesta. Předávám štafetu. To je mnohem zajímavější. Cesta z Děčína. Jak jste se dostal z Děčína do Prahy? No, já na děčínském gymnázium. Tak to jsme chodili na stejné gymnázium. Jo, tak to si musíme pohovořit ještě. No já jsem taky nevěděl, tak to mám podobný tady jako s Androu, respektive s paní primářkou Kunšovou. Mám podobný to, že jsem v podstatě nevěděl dlouho, co chci studovat ještě jako na Gimplu a převažovala tam většinou architektura, no, akorát, že jsem na ČVUT musel odevzdat nějaký návrh kuchyně na podzim, to jsem neudělal. A pak čas plynul, no a v pondělí jsme měli dávat přihlášky někam. V pátek jsem ještě nevěděl. Obor astronaut jsem nenašel nikde, tak... Počkej, mě si ale říkali jinou verzi. No, tam ještě... Tohle je společensky přijatelné. Tam je ještě verze tím. Zjistil jsem, že v Mariánských Lázních má pobočku první lékařská fakulta, do Prahy jsem nechtěl, to mi přišlo jako v té době jako příliš velká divočina. Pak jsem tam stejně jako přijel později, ale zjistil jsem, že tam je pobočka první lékařské v Mariánských Lázních, obor fyzioterapie, v Mariánských Lázních jsem měl ještě nějaké osobní zájmy, tak jsem tam začal studovat a ten obor mi zůstal. No. Pak jsem šel na druhou lékařskou pokračovat a potkal jsem výborné lidi a v podstatě jsem už byl přesvědčený o tom, že když jsem si ten obor vybral, že ho chci zůstat a dělat to tak nějak dobře. No. A nyní máte teda soukromou nějakou kliniku? Já mám soukromou ambulanci, zároveň vyučuju na druhé lékařské fakultě, to znamená v Motole. Takovým mým hlavním dominantním zaměřením je sonografie hybného systému a to je to, co teď dělám. No. Tak jo, já mám na vás ještě takovou jednu poslední otázku na závěr, také cíleně pro naše posluchače. Jestli byste jim chtěli něco vzkázat, třeba s ohledem na tu rehabilitaci, fyzioterapii nebo cokoliv, co vás napadá, co se toho týká. Tak já bych asi, co bychom vzkázali, tak ať v podstatě, když už to budou dělat ať už jako rehabilitační lékaři nebo jako fyzioterapeuti, tak si myslím, že je důležité, aby ten pacient prostě byl na tom prvním místě v rámci toho oboru. Já bych možná jenom podotkla, že určitě to není vhodné pro studenty, kteří nemají rádi přímý kontakt s pacientem, protože u nás je to hodně kontaktní zaměstnání, jako pro fyzioterapeuty, tak i pro nás, pro lékaře. Takže to určitě jako kdo chce udržovat takový ten odstup, tak to nebude úplně pro něj. Zobrazovací metody potom. A zobrazovací metody, nádech, výdech. A ne, tak jako určitě dá se vybrat nějaké odvětví lékařství, ale to jenom bych chtěla podotknout, že je to o tom dotyku hlavně a
Co říct studentům, no, jako i v té rehabilitaci, ačkoliv se to může zdát pro mnohé jako nudné, že se pouze jedná o nějaké bolesti, pacienty hlavně vertebrogenní, tak i v té rehabilitaci se dají najít jako podskupiny pacientů a určitá škála věcí, kterým se můžou věnovat. Pánevní dno, a třeba teďka hodně se věnujeme pacientům neurologickým v rámci spastických poraden. A třeba i už tady byly nakousnuty problematiky poruch rovnováhy. A to jsou všechno jakoby věci, kterým se dá věnovat cíleně, nebo i dětská rehabilitace je hodně upozaděná, ale těch dětských rehabilitačních lékařů a vůbec fyzioterapeutů je na můj vkus velmi málo. Ono je trošičku problém s tím, že rehabilitace se na medicíně nevyučuje, nebo to není žádnej předmět ani taká není popelka to, trošku, no. Taká jako popelka. Není to úplně pravda. V Praze teda tam už leta... tak já tam myslím máme u na nás, fakultě, mají tam jako blok třeba 2týdenní, ale opravdu, a možná, že některými studenty, že ten předmět je výjímán, jako taková popelka, no. A tak my máme taky bloky, že jo, oční týden, orolo týden, tak kdyby byl týden rehabilitace, možná by to Už jsme se o to postarali. Už já musím říct, že tohleto teda za mě, já když jsem vstupovala na primariát, tak to byla jedna z mých, nechci říct, že podmínek, ale cílů trošku začít spolupracovat s lékařskou fakultou, protože sama jsem, ačkoliv tenkrát za mě ještě byl zápočet z rehabilitace, ale byla to opravdu rámcově navštívení rehabilitačního oddělení a víceméně nic víc jsme k tomu nevěděli. Takže já jsem šla úplně do neznámých vod a skontaktovala jsem tedy pana docenta Kroužeckého s tím, že ještě s paní docentkou Švíglerovou jsme si jednou sedli krásného dne a vznikl, ne na základě našeho jenom, ale vznikl nový předmět ochrana a prevence zdraví, kde už máme pro 4. ročníky alespoň částečně nějaké přednášky a jedny praktika. Je to možná zatím málo, ale já to baru jako alespoň taková ta první upoutávka, protože co si budeme povídat, v podstatě všechny klinické obory, když už neví, co s tím pacientem a nezabírají klasické medikamentózní nebo operační postupy, tak je na tu rehabilitaci pošlou. A ať už je to reflux, ať už je to nějaké gynekologické potíže, nebo záda, nebo kloubní potíže, tak skončí na rehabilitaci. A zase na druhou stranu my narážíme na to, že mnohdy ani ti specialisté jiných odvětví neví, co té rehabilitaci očekávat. Já si myslím, že to vůbec jako nemusí být nudný obor a naopak, když se to dělá dobře, tak podle mě to může být jeden z nejvíc atraktivních oborů, jo, protože je to obor, který jde trošku proti trendu jako atomizace medicíny, kdy ono to v podstatě jako do určité míry nejde jinak, no, jako být na tom svém písečku, teď tady máme nervový systém, teď tady máme dýchací systém a podobně, ale samozřejmě v tom těle ty systémy interagují a to podle mě se protíná v té rehabilitaci a ten rehabilitační lékař, pokud to fakt dělá dobře, tak to může být jako jeden z největších specialistů a může to být opravdu ten lékař, který tomu pacientovi pomůže nejvíc. Už i tím, že vidí toho člověka jako jeden funkční celek, kdy ty systémy se jako prolínají a musí umět něco z ortopedie, něco z neurologie, něco i zase z toho z interny dokonce, ale opravdu i z té interny. Dneska i vlastně v podstatě u vertebrogenních pacientů se řeší jako vertebroviscerální vztahy. A je to tak komplexní systém, že v podstatě, když by do toho někdo proniknul opravdu do hloubky, tak to musí být takový velký genius, protože to jsou právě ta souhra těch všech systémů dohromady. A to je na tom někdy to těžké. No. Krásný. No já jsem moc ráda, že jste to ukončili takhle krásně, pozitivně a motivačně pro naše posluchače. Já vám moc děkuji za rozhovor. Přeji vám mnoho úspěchu, jak v osobním, tak v pracovním životě. Děkuji, že jste vážili cestu až k nám do Plzně, třeba právě z Prahy. Mějte se moc hezky a nashledanou. Děkujeme za pozvání. Nashledanou.